Tom. Hello my friends, moje jméno je Repix a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady se Segrou, Segro pozdrav. Ahoj. A budeme pokračovat na mém světě, ale potřebuji pomoc, protože bohužel se nenahrávaly předešlé 2 epizody, protože jedna dělala další jak 15 minut a to mi YouTube neschválil. A u té druhé byl problém v tom, že vlastně jsem ji omylem smazal. A proč sakra se nemůže připojit Segra? Proč se sakra nemůže připojit Segra, když před chvilkou jsme to zkoušeli? Já zkusím trošičku překombinovat. Ne, settings chci. Tak půjdeme na jiný Ne, čekej, to takhle, to ne. To ne. A kdyby to byl survival? Multiplayer, počkej. Ne, já nemůžu přepínat multiplayer. Kde by to mohlo být? Počkej. Ach jo, to je, proč to sakra, týkra? Tak půjdeme na úplně jiný svět. A ne na tamten. Teď to před chvilkou ještě šlo, sakra, já tady každopádně mám připravenou čistku plnou železa a hromadu dalších surovin, no tady sice ne, a tady mám suroviny na stavění, já jsem si ji chtěl pozvat kvůli tomu, aby jsme rozšířili náš baráček. To není fér, to není fér, sakra. Tady aspoň stěžím ten strom, jo. Ale stejně mě by to nespavno tam, kde seš. To ne, ale kousek ode mě, abych tě našel úplně bez problémů. Já se v tady tom světě už vyznám. Proč to sakra nejde? To nedává žádný smysl logický. Tak půjdeme na jiný, ale ne na tamten, protože já jsem se v tamtom ztratila. Kdyby něco, jo. Tak půjdeme na jiný. Ne, musíš se připojit na tenhle, zkus se podívat do Friends. Play Friends, nic. Jak to, že to nejde? Já zkusím přepnout multiplayer. Na tu druhou úroveň. Protože já si nejsem jistý, jestli to vypadá takhle, když je to vyplý, nebo když je to zaplý, takže to zkusím přepnout. Bože! Proč to takový problém, nahráváme 2 minuty. Pomoc. To zkusím udělat takhle, jo? Multiplayer game. Teď když to zapnu, tak se podívej. Nic, viď. Tak pojď na jiný. Ne, já musím natočit tady s tom, já nemůžu ukazovat další světy. To je jedno, každopádně se děláme, tady bude aspoň dělat odborný doprovod a budeme ukazovat, co bych kde mohl postavit, bude se mnou prostě komunikovat. Tak jo, co teď potřebuju? Vezmu si tu hromadu, třeba... Co tady mám, takhle staka kus. Staka kus jsem řekl, takhle jeden. Výborně, mám 3 staky třeba. Teď si vezmu 3 staky cobblestone pro jistotu, kdyby něco, že ano. Výborně. Každopádně, tady to potom celý přemístíme i náš sklad. A teď jdeme stavět Segra. Hlídej to, zkus se odpojit ty z Minecraftu třeba, víš co? Že vypnout a zapnout Minecraft. Že kdyby potom Segra se mohla připojit, tak se prostě připojí a já si pro ní dojdu na spawn. Každopádně chtělo by to potom začít se Segrou ještě jednu novou sérii s naší multiplayerovou, kterou bych chtěl každopádně taky začít. Jako zapnout a vypnout Minecraft. A smaž si ho z tohohle prostě. Aha. Takhle. Čekat, jo, takhle velký to bude stačit. Stavím dál. Svůj krumpár držím v rukou a stavím dál.
v Minecraftu. Nespívej to, mě dá YouTube copyright. Co to znamená? Že kopíruju nějaký svý písničky na videa. Ono to je video, víš co? Ne, furt to nejde. Ne. Nemáš třeba ty vyplay multiplayer? Co, tak se pojď podívat. Já nevím, kde se to u tebe nastavuje, počkejte diváci. Drazí moji milí diváci, sakra. A mám ti to zatím vystavit Tady by tu to- lávku? Ne, Proč ne? já nevím, kde se to u tebe nastavuje, protože ty tady má být v těch kontrol ještě multiplayer. Muťák, ty ho tady prostě nemáš. U tebe to nejde nastavit prostě z nějakého důvodu. Nevím, kde je sakra chyba. Kdyby vidíte, co tam se hra dělá, já ne. Teď. Počkej, profil. Tady taky ne. Sakra Májo, ty máš... Autojump, to jsou nějaký batany. Co to dělá? Keyboard a mouse, ty vole. Čekat, sakra. Máš asi nějakou nebo počkej, není možný, že ty máš nějakou starší verzi? Moment, jaký ti to jede verzi? Já mám totiž 1.0.6.0. Ne, no, máš to stejný. No tak nic, no, tak se hra si se mnou asi nezahradě, tak já jdu stavět zatím sám. Tak nic, no. Jo, to je na prd. Ale si přece můžeme na jiný svět. Jo, ne, nemůžeme, protože já nechci ukazovat moje jiný světy. No jo, ale já se na tohle nemůžu připojit. No a? Víš? Ježiši, tak s tebou hraju, ne, sakra už. Nehraješ? Hraju s tebou, ty mi radíš, co tady mám sakra dělat, ne? No jo, jenže ty mi řekneš ne. To je možný. Tady to bude každopádně přístup. Jo, abych poupravil, jo. Co se v minulém díle odehrálo? Natěžil jsem si tu hromadu železa. Počkej, a jak je to tady široký, abych viděl? 1, 2, 3, 4, 5. Jdu zatím na svůj, jo? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Výborně, takže to tady musíme... Ale tam nevidím rovnou železo, ach jo. A to je, no tady to není náplní našeho dnešního dílu. Náplní dnešního dílu je jak jsem to udělal, no to je jedno. Náplní dnešního dílu je stavět. A já u sebe nemám krumpač, takže to nemůžu stěžit do A hry. já to říkám. Hele, a nemohli by si to na můj svět? Já si udělám rovnou železný. A to by bylo trochu ježičku divný. Čekaj, já si udělám rovnou železný krumpač. Já vím, že můj svět nejde. Co mi je sakra dřevěný, když mám takovou docela velkou spoustu železa. Ne, já prostě... Já mám přirozený to, že prostě když vidím padající blok čehokoliv, tak pro ně musím skákat. Teď je to hlína. Mě úplně triggeruje, když něco vidím. Třeba když vykopu díru, abych si tam zakopal vlka, dokud ještě nemám kosti a prostě vidím, že tam jsou ty bloky a pro ně musím vlízt. Mě to hrozně triggeruje. Když takhle vidím někde padající bloky, jo, takže já si to musím nějakým způsobem to odvyknout, že ano. Ne, se spadlo, ne. Help. Čekaj, já se na to postavím, potom pro ně rovnou spadnu. Uí, au. Nazdar, expiku a čunda. Co tam sakra děláš zase? V těch svých světech. Ježíši Kriste, ale to je hrozně zmatečný díl, to. Já se na to potom pokusím přijít. Proč to sakra nefunguje, ale... Nebo já potom možná natočím ještě jeden díl. Hele, a nechtěl bys tam dát růžový bloky? Ne, nechtěl. Rovnou se segrou, protože já nejsem v kreativu, jo. Dej by si blok najít růžovou ovci. Tu musíš obarvit. Tu její vlnu, aby si mohl mít růžovou ovci. Sakra, proč já furt padám? Já jsem úplně blbej, tyjo. Blbej jsem, no. Blbej, no. Tak seš blbej.
Ale to mi nemusíš připomínat, já to vím. Že jsem moc hodná. Kdo si myslíš, že jsem hodná? To jsou světy vy. Diváci mi to potom napište, sakra. Mimochodem, abych upřesnil situaci a viděli se, jak to máte soudit, tak ona pokaždý, když jsem předtím jindy nahrával, nebo s ní si prostě hrál, nebo se pokoušel nahrávat, tak mě neposlouchala a mlátí mě pokaždý, když se jí to seká. Jako bych za to mohl já, že ano. Takže podle tady z toho, co jsem vám teď řekl, suďte, jestli je na mě hodná nebo ne. Ne, jestli Každopádně, jak dlouho už nahráváme? Nahráváme 10 minut, tak to je docela dobrý. Jo, abych vám řekl, nahrávám přes sluchátka, což mi přijde lepší, protože to netlumí zvuk. Protože vlastně najděte si prostě můj model telefon a podívejte se, kde to má nahrávat zvuku. Má to jakoby na pravé straně, kde máte ten prst nahoře. A vlastně tam si to držíte, ten telefon. Tak máte tam ten prst nahoře, tlumí to nahrávání zvuku. Tak jsem si proto vzal sluchátka, kde to vlastně nevadí a nahrává to zvuky bez toho. Což je naprosto super. A jsem za to hrozně rád. Každopádně teď se jdeme, já bych si to mohl urovnat, takže meč, klumpáč, sekera a Kluci, lopata. hello. Tady ta lopata, to je jeden bug, tady to si všechno naskládám do inventáře. Tady mám zabité kamene a dám si sem nějaký to dřevo. Tak čau. 2, 3, 4, zásadně dělám všechno 4 vysoký, abych si o tom, potom když si chci poskočit, že jsem rád, 1, 2, 3, 4 se nemlátil do hlavy. Tak jo, tady to je každopádně začátek, potom se samozřejmě budu dělat odvětví, případně most na druhou stranu. 3, 4. Výborně, au. Ne, 1, 2, 3, 4. Fodrista. Já tady mám fialovo. Já tady mám... What? Ona hraje v Já kreativu. spala a nade mnou si točil můj pejsek. Ona hraje v kreativu, jo, kdybyste věděli, protože neumí. Kdo si přeloží jakoby sousloví Minecraft Těžit. a vyrábět? Segra neumí ani jedno z toho. Protože prostě... Neba. A jedna otázka, co se mě ptal kámoš jiný, který mě ještě neodebírá, ale bude, až si založí YouTube kanál. Tak proč sakra jsem se rozhodl, že budu nahrávat na YouTube? Proto jsem se tak z jednoho prostého důvodu. No, když jsem neměl co dělat, tak jsem se podíval, sakra, který aplikace jako takhle nahrávají tu obrazovku prostě, že jo, tak jsem se díval. Šel jsem si 2 aplikace, a to Red a Mobizen. Mobizen to je ten, který funguje s malou obrazovkou, což mě brutálně irituje a já to nevyužívám. Tak si jenom udělám takhle pracovní východ. Z koblu. 2, proč to sakra nejde? 2, 3, 2, 2 a 1, výborně. Máme pracovní výstup nahoru a teď to jdeme postavit. Tak jo, každopádně proč nenahrávám přes Mobizen, protože to má hrozně miniaturní obrazovku a nevím, jak to mám nastavit na větší. Když si stáhnete Mobizen, třeba vám to bude fungovat líp, mně to teda nefunguje ani za nic. Tak jo, jdeme trošičku líp, a ne tak amatérsky. Čudlíci, fudlíci, mudlíci. Ježíši Kriste, ty to hraješ tak amatérsky. To je každopádně jedno, nahrávám se Segrou, takže jako... Kdo mě chtěl odebírat jenom protože budu nahrávat s někým, tak to teď vidíte. Bohužel to nejde připojit, zkusím to do příště nastavit, případně natočit jeden díl hned navazující na to, když se jak dlouho nahrávám. 14 minut. Tak jo, já to budu muset típnout, bohužel omlouvám se za ty štrapáce na začátku. Ne, já jsem to nechtěl vypnout, no to je jedno. Už se nebudu připojovat, protože bych to nestihl. Byl jsem na Rypix, já se s váma loučím a pro tady to video zatím ahoj!